Pěkné dopoledne. Několikrát mi bylo vytýkáno, že mám takové krátké kázání, tak jsem se rozhodl, že to dneska musím změnit. Tak doufám, že máte všechno napečeno, uklizeno, navařeno, všechno je zabaleno, tak se tady dneska můžeme mít trošičku třeba i to prodloužit do večerních hodin. Snadné. Dneska máme čtvrté kázání na téma Vyhlížíme střípky vizí z knihy Zjevení. Včera jsme tu slyšeli, že se často díváme na to, co je takové hmatatelné, na co se tak můžeme šáhnout, ale co bohužel často pomíjí. Dneska máme 23., zítra je Štědrý den, a tak když se řeknou dárečky, tak se asi možná většina z nás tak představí nějaký stromeček, dárky pod stromečkem. A myslím, že všichni máme rádi dárky, všichni je rádi dostáváme, všichni je rádi dáváme. A já si myslím, že na tom není nic špatného. Akorát si myslím, že někdy platí taková jedna zásada, a to čím více vidíme jednu věc, tím méně vidíme věci jiné. A jak jsem si tak říkal, když se tak dívám třeba na ten stromeček, místo jsou tady nějaké dárečky, tak jsem se tak zamyslel, říkám, jak dlouho jsem měl z nějakého dárečku takového hmatatelného radost. Jak dlouho jste třeba měli někdo takovou radost, takového nějakého dárku, který jste si tak jako rozbalili, řekli, fíj, a to jsem si vždycky přál. Tak, já nevím, já tak většinou se přiznám tak někdy 5 minut, no, hodinu, dvě, týden, měsíc, ale abych si fakt jako vzpomněl na dárkem, který bych i po 20-30 letech měl opravdu radost, nespomenu si sám. Taky někdy pod vánočním stromečkem jsme taky samozřejmě zklamaní, protože bychom si přáli věci, které tam nenajdeme. Nevždycky máme dobrou náladu. A když se někdy podíváme na náš život, na to, jak žijeme, na život kolem nás, tak je někdy pro nás jakoby těžký vidět nějaké špatné věci nebo to, co nefunguje. A když se podíváme zpátky, tak to třeba vidíme. Já jsem objevil jeden takovou krátké věty, bych vám je rád přečetl. Je to zaujal mě projev Antonína Zápotockého, našeho vlastně bývalého prezidenta, v roce 1952. On říkal, milé děti, Ježíšek vyrostl, zestárl, narostly mu vousy a stává se z něho Děda Mráz. Nechodíš nahý a otrhaný, ale pěkně oblečený. Beranici a kožíšku. A Děda Mráz přijíždí k nám od východu a na cestu mu září také hvězdy, ale nejenom ta jedna betlémská, ale celá řada jiných rudých hvězd na našich šachtách, hutích, továrnách a stavbách. Může se nám to zdát takový jako velmi jako úsměvný. Člověk se může říct, to byla fakt jako jiná doba. To prostě fakt dneska už není. Ale já si myslím, že dneska, když se ani fakt člověk zamyslí, tak je to v něčem jakoby strašně podobný. A je to podobný v tom, že se zamyslíte nad těma slovama, co tam jsou řečeny, tak vlastně ono v základu je něco, je Ježíš Kristus, který mu se tak jako něco přidá. Přidá se mu takový jako husky oblečení, přidá se mu trošičku víc hvězd kolem. A ono v podstatě v té kráse najednou v podstatě zaniká to původní a to najednou se ztrácí. Myslím, že v současné době sám si říkám někdy, že jsem v takovém spěchu prostě Vánoce všechno zařídit. Spousta blikajících hvězd, spousta věcí podnětů kolem. Já taky si před týdnem jsem si říkal, proč jsem si dneska vzal to kázání, dneska 23. takových věcí, co mám zařídit. Já to vůbec nemám čas takovýhle věci řešit. A tak jsem si právě uvědomil, že tady ta věta, nebo ty věty jsou taky nadčasový. Že to v podstatě svým způsobem je dál. Že se vlastně to podstatný jakoby najednou ztrácí. Rád bych dneska mluvil o trochu jiných dárečcích, než tady jsem tady mluvil před chvilkou, které asi zítra pod stromečkem nenajdeme. Dnešní kázání vychází ze série kázání, co měl Dalimil začátkem roku 2015 v lednu a v únoru. Nemá ani prostor tady ovšem mluvit, a kdyby vás cokoliv zajímalo, tak určitě si můžete série přečíst, stáhnout si, případně pokud jsou nahraný. Myslím, tam je spousta zajímavých důrazů, na které dneska není čas se na ně ani podívat, ani se na nimi hlouběji zamyslet. Kniha Zjevení začíná tím, že se Janovi zjeví Ježíš a nadiktuje mu dopisy pro jednotlivé sbory.
které se nachází, dnešní vlastně kázání teda vychází ze zjevení Jana 2. a 3. část, kapitola. Máme ty dárečky, o kterých jsem mluvil, tak dneska teda mluvit nebudeme. Ježíš vlastně nadiktuje dopisy pro jednotlivé sbory, které se nachází na území dnešního Turecka. A jak je vidět na obrázku, tak všechny sbory se nachází na jedné takové hlavní římské silnici z míst, od kterých se potom mohli šířit dál. A každý z těch 7 sborů představuje takový určitý univerzální typ chování. A určitý takový univerzální možná i vztah k Bohu, který platí, platil, platí a zřejmě bude platit dál. A myslím si, že je stále aktuální, že když si člověk jednotlivé dopisy čte, tak v tom nachází takový paralely, podobnosti s tím naším životem. A vždycky všechny ty dopisy mají takovou jednu strukturu. Na začátku je dopis zaměřený na jeden konkrétní sbor, ale na konci je výzva vlastně pro celou církev. Všechny dopisy putovaly společně a vlastně i ostatní sbory mohly čerpat z těch ostatních výzev. Já bych si tak hrozně přál, aby i tady ty dopisy mohly přispět k tomu, aby v praxi člověk si nemusel říkat, že platí jedna taková zásada, kterou říká jeden můj kamarád, a to nejlepší církev je ta, kterou člověk nezná. Já si myslím, že i tady ty dopisy k tomu právě směřují, aby ty věci se změnily. Protože jinými slovy vlastně Ježíš Kristus říká, změna je možná. Využij čas. Tak využij čas ti svěřený. Nečekej. Něco dělej. A si myslím, že možná, že když ty sbory ty dopisy dostali, tak bych čekal, že někteří členové byli zklamaní z těch dopisů. A byli zklamaní, protože čekali, že vlastně něco se změní, že přijde Kristus, udělá prostě, vlítne tam, udělá pořádek, nějaký pronásledování skončí, z vězení vyjdou, lidi, kteří jsou odsouzení na smrt, najednou prostě jsou živí, najednou prostě se to změní. Udělá nějaký fakt velký čin a místo toho přijde papír. Tak si myslím, že to je tak možná i s náma dneska, že tak někdy tak jako čekáme, že najednou prostě, wow, co se stane. A možná přijde list, přijde možná papír nebo text z Bible, který si třeba někdy přečteme. A všechny dopisy začínají představením autora. A oni všechny ty dopisy mají vlastně takovou stejnou strukturu, takovou velmi podobnou, že na začátek mluví Kristus, mluví, něco těm lidem říká o sobě. A většinou jim říká to, co potřebují slyšet. A v tom, co o sobě říká, je zároveň i řešení problému. A potom zhodnotí, jak ten sbor fungoval. Zhruba zhodnotí, jaké chování, jaké převládající. A něco sboru vytkne z pravidla něco pochválí, když to není úplně pravidlem. Ale taky a řekne to tak, aby to všichni slyšeli, nejenom těch pár, kterých se to týká. A dále jim nějak řekne, co mají dělat, nějakou výzvu, dělejte něco, změňte něco konkrétního, nebo vydržte jenom v tom, co děláte. A přidá k tomu nějaké varování, na co mají dávat pozor a v závěru jim slíbí nějaký dar, pokud se budou řídit tím přikázáním a třeba vydrží nebo něco změní. A první sbor, kterému je adresovaný dopis, je sbor v Efezu. Já bych teď přečetl. Andělu církvi v Efezu piš. Toto praví ten, který drží 7 hvězd ve své pravici, který se prochází mezi 7 zlatými svícny. Vím o tvých skutcích, o tvém úsilí i tvé vytrvalosti. Vím, že nemůžeš snést ty, kdo jsou zlí, a vyzkoušel si ty, kdo se vydávají za apoštoly, ale nejsou. A sledá si, že jsou lháři. Máš vytrvalost a trpěl si pro mé jméno a nepodlehl z únavě. Ale
to mám proti tobě, že už nemáš takovou lásku jako na počátku. Rozpomeň se, odkud jsi klesl. Navrať se a jedne jako dřív. Ne-li přijdu na tebe a pohnu tvým svícnem z jeho místa, jestliže se neobrátíš. Tomáš však dobru, že nenávidí skutky Nikolajtů stejně jako já. Kdo má uši, slyš, co duch praví církvím. Tomu, kdo zvítězí, dám jí ze stromu života v božím ráji. Ježíš zde vystupuje jako ten, kdo je hybatel. Kdo je hybatel vlastně všeho na zemi. Vyzdvihuje, jsme četli, úsilí, vytrvalost, a schopnost rozpoznat špatné lidi a snášet trpení. A poté jim vytkne vlastně jednu takovou důležitou věc, že jim chybí nějaká počáteční láska. A už to není nějaká láska k Bohu, ale takový zvyk. A dělám to například proto, že se to tak má. Možná, že to druzí o mě očekávají. A co by na to ty lidi řekli, kdybych třeba nepřišel do shromáždění, nebo kdybych třeba z nějaké služby odešel. A pak jim nabídne nějaké řešení. Nabídne jim rozpomeň se na to, jak jsi žil předtím, na to, než se třeba přišel do sboru, než jsi uvěřil. A co jsi dělal špatného. A snaž se jednat, jako v tu chvíli, kdy jsi uvěřil, jako kdy jsi měl tu prvotní lásku. A zároveň tomu přidává určité varování. Zatřesu s tebou, vytrhnu tě z těch míst, kde jsi, z nějaké kořenu. Přijdeš o nějaké své jistoty, o to vlastně, v čem ti je dobře. A co jsi budoval, co jsi vytvářel celý život. A důležitý je ten dar, ta poslední, pátá věc. A to, že pokud vytrváš v lásce, tak se budeš moct vrátit do ráje, ke stromu věčného života. To byla vlastně taková první opravdová láska Boha ke člověku. Hlavní důraz je vlastně kladen na lásku k Bohu, která se vlastně posléze násobí. Taková láska, která je ve sboru, je potom najednou tisíckrát, milionkrát, sta milionkrát větší a prochází a mění se v ráji. To byl takový první dar, ráj a láska k Bohu, ta, která byla původní. A druhý dopis je dopis do Smyrny. Přečteme. Andělu církví ve Smyrně piš. Toto praví ten, první i poslední, který byl mrtev a je živ. Vím o tvém soužení a tvé chudobě, ale jsi bohat. Vím, jak tě urážejí ti, kdo si říkají židé, ale nejsou. Nýbrž je to spolek satanů. Neboj se toho, co máš vytrpět. Hle, ďábel má některé z vás uvrhnout do vězení, abyste prošli zkouškou a budete mít soužení po 10 dní. Buď věrný až na smrt a dám ti vítězný věnec života. Kdo má uši, slyš. Co duch praví církví. Kdo zvítězí, tomu druhá smrt neublíží. Ježíš zde vlastně vystupuje jako ten, kdo překonal fyzickou smrt, který vlastně prochází staletími. Ježíš zde vlastně zmiňuje, nějak vyzdvihuje trápení, utrpení, chudobu, pronásledování, urážení. A z nějakého důvodu zde vlastně tomu sboru nic nevytýká. A myslím, že asi kdybych chtěl, tak by určitě něco našel, co by tak mohl vytknout. Možná třeba chodíte někdy pozdě na shromáždění, nebo nechodíte třeba včas. Když se vám třeba nechce. Ale důležité je vědět, že i Bůh jako nemusí vytýkat, i když by měl ty důvody. A myslím, že je hrozně důležitý i ten prvek toho, že Ježíš zde dává obrovský důraz na to, že ačkoliv jste chudí, tak jste bohatí. Taky jsem se tak možná vzpomněl, jak jsme tady před nějakou dobou na členském shromáždění mluvili o tom, jak jsme vlastně v podstatě chudí. Že tak nějak furt ty peníze se řeší tak málo, hodně málo. Ale myslím si, že ať se člověk to dívá jakkoliv, tak si myslím, že pořád je nějaká bohatost, o které vlastně mluví Ježíš Kristus. Ježíš zde vlastně vyzývá, říká, buďte odvážní. Dívejte se na mě. Já jsem překonal smrt, je vlastně v tom úvodu. Neslibuje jim ráj na zemi. Neříká, já přijdu, udělám pořádek tady. Nebudete trpět, nebude žádný vězení. A vy si budete žít jako v bavlnce. To vůbec neříká. Ale naopak říká, že vlastně vy budete trpět. A že budete procházet nějakýma zkouškama. A vlastně i zemřete.
A Ježíš zde v tomhle tom varuje, v té další části, že budou ty zkoušky, které jsou nějak nutné pro některé. A je důležité, aby člověk zůstal věrný, i přesto, že přijde smrt. A v závěru je vlastně důležitý téma toho daru, a to, že je tam rozdělení smrti na dvě smrti, na takovou část, první tu fyzickou smrt, která je nutná, která nás vlastně všechny čeká, která se nějak nemůžeme vyhnout. A potom je ještě ta druhá smrt, díky které vlastně přecházím přes Boží trůn, kde se rozhoduje, kde se nějak soudí, kde se rozhoduje o věčném životě nebo smrti. A takým darem je, jak tady čteme, věčný život. Věčný život, který jsme včera tady slyšeli, něco, co je za horizontem, něco, co nevidíme, na co si nešáhneme, co si nerozbalíme zítra. Myslím, že je velká škoda, že často tak slýchávám, nebo někdy já mám tu tendenci tak jako soudit Boha, říkat, to je to tvoje vina, proč ti to dopustíš? Proč dopustíš utrpení? Proč dopustíš nějakou smrt? Proč dopustíš špatné věci? Ale myslím si, že z pohledu Boha, jak tady čteme, důležitá vytrvalost. Vytrvalost ve víře i přesto všechno, co je. I přesto všechno trápení, i soužení. A myslím, to důležité je, že když jsme více nad tím zamýšleli, tak dojdeme k tomu, že vlastně i to trápení, to soužení vlastně nás vede k tomu, že jsme lepšími lidmi. Já když se podívám třeba na svůj vlastní život a kdyby ho někdo znal, nebo někdo kdyby znal, jak teď nějak žiju, tak by řekl, to je super. Ale ve skutečnosti, bez toho samozřejmě základem všechno, víra v Pána Boha a to, že mám od něho ty věci, tak si myslím, že zatím vším nejsou nějaké moje nějaké úspěchy, ale naopak moje neúspěchy. A naopak moje nějaké trápení, soužení a všechno, čím jsem, co mi nevyšlo v životě. A možná, že díky tomu ty věci jsou tak, jak jsou. A myslím, že i díky tomu se právě můžeme i tomu trápení stát lepšími lidmi a díky tomu se dostat do Boží blízkosti. Přemožná díky tomu můžeme zjistit, že to Boha fakt potřebujeme. Že bez něj bychom nemohli dosáhnout vůbec spousty věcí. Ten třetí dopis je dopis do Pergama. Bych ho zase rychle přečetl. Andělu církev v Pergamu piš. Toto praví ten, který má ostrý dvousečný meč. Vím, kde bydlíš. Tam, kde je trůn satanů. Avšak pevně se drž mého jména a nezapřel si víru ve mně ani ve dnech, kdy můj věrný svědek Antipas byl zabit mezi vámi, tam, kde bydlí Satan. Jen to mám proti tobě, že u sebe máš zastánce učení Bálamova. Jako on učil Baláka svádět syny Izraele, aby se účastnili modlářských hostin a smilstva, taky ty máš některé, kteří zastávají učení Nikolajtů. Proto se obrať. Nedybrzo k tobě přijdu a budu s nimi bojovat mečem svých úst. Ježíš zde vystupuje jako ten, který se ohání jazykem jako mečem. A ve třetím dopisu vyzdvihuje vyzdvihuje jakou silnou víru i v těžkých časech a to, že ty lidé dokázali stát při něm, i když to okolí, že hrozilo pro nás sledování, smrt, umírání, že ho nechtěli zapřít. Ale vadí mu jedna věc, kterou tady zdůrazňuje, to, že mezi sebou tolerují určitou nějakou skupinu lidí, kteří svádí svým učením a vedou k hříchu. Učení, které nějak povoluje, posouvá hranice, relativizuje hřích. A Ježíš vyzývá, aby lidé ve sboru dokázali vidět rozdíly mezi Božím slovem a životy třeba téhle skupiny lidí. Aby dokázali nazvat hřích hříchem. Aby nebyl ho stejný. A Ježíš varuje, že pokud se to tak nezmění, tak přijde a bude velmi tvrdý. Že nebude mít možná slitování. A důležitý je velmi je slíbený dar, který jsem
ještě jsem nepřečetl. Kdo má uši, slyš, co duch praví církvím. Tomu, kdo zvítězí, dám jí ze skryté many. Dám mu bílý kamének a na tom kamenku je napsáno nové jméno, které nezná nikdo než ten, kdo je dostává. Myslím, že tady ty slova vyjadřují takový velmi intenzivní vztah mezi Ježíšem Kristem a člověkem. Možnost nahlédnout do tajemství, možnost mít tak intimní vztah, který ani tady člověk na zemi s nikým nemá, ani ho nemůže mít. Takové velmi intimní spojenectví spolu. Další čtvrtý dopis je dopis do TR, bych ho se přečetl. Andělu církve v Tiárech piš. Toto praví syn Boží, jenž má oči jako planoucí oheň a nohy jako zářivý kov. Vím o tvých skutcích, lásce a víře, službě a vytrvalosti. Vím, že tvých skutků je čím dál více. Ale to mám proti tobě, že trpí ženu Jezábel, která se vydává za prorokyni a svým učením svádí moje služebníky ke smilstvu a k účasti na modlářských hostinách. Dá se mi čas pokání, ale ona se nechce odvrátit od svého smilstva. Ale sešlo na ní nemoc a do velikého soužení uvrhnu ty, kdo s ní cizoloží, jestliže se od jejich činu neodvrátí a její děti zahubím. A tu poznají všechny církve, že já vidím do nitra i srdce člověka a každému z vás odplatím podle vašich činů. Vám ostatním v Tiárech, kteří nepřijímáte toto učení, kteří jste nepoznali to, čemu říkají hlubiny satanovi pravým. Nevkládám na vás jiné břemeno, jenom se pevně držte toho, co máte, dokud nepřijdu. Kdo zvítězí a setrvá v mých skutcích až do konce, tomu dám moc nad národy. Bude je pás železnou berlou, jako hliněné nádoby je bude rozbíjet a tak, jak já jsem tu moc přijal od svého otce, tomu, kdo zvítězí, dám hvězdu jitří. Kdo má uči, slyš, co duch praví církvím. Ježíš to vlastně vystupuje jako ten, kdo vidí jasně a ostře, kdo vidí do našich srdcí a kdo je aktivní, kdo nejenom čeká, ale kdo je aktivní, soudí. A vyzdvihuje, jak jsme četli, skutky, víru, službu, vytrvalost. A říká taky, že skutkuje čím dál tím více, že stále rostou. A jsem dal takovou nějakou praktickou víru, která se projevuje nějakými konkrétními činy, která je vidět. A vládí mu ale to, že tam vlastně trpí nějakou jednu ženu ve svých řadách, která svádí další lidi z cesty. A varování směřuje jednak na tu ženu a její následovník. Ježíš říká, dá jsem ti čas. Čas pokání, čas k nějaký změně. Ale ty jsi to nevyužila. A proto přijde soud a můj hněv. Ale ti ostatní ještě mají šanci. Ještě něco změnit. Ještě je čas. A myslím, že důležitá je taky výzva, kterou Ježíš dává. Drž se toho, co máš, dokud nepřijdu. Nemusíš ji trestat, nemusíš ji vyhánět, nemusíš ji bičovat, nemusíš. Stačí neposlouchat, nedávat jí prostor. A jaká je odměna, jaký je dar tady v tomto příběhu, v tomto listu? Rozdělím se s tebou o svou moc. Jinými slovy, budeš moci dál dělat ty skutky, které děláš, na kterou vlastně navazuje, ale rozšiřuje ty skutky o nové. A pak říká tomu, kdo zvítězí, dá vnitřní hvězdu, tedy sám sebe. Zase takým intenzivním vztahu mezi Kristem a člověkem. Byl čtvrtý dopis, čtvrtý dar. Pátý dar je v dopisu ze Sard. Andělu církve v Sardách piš. Toto praví ten, který má sedmero duchů božích a sedmero hvězd. Vím o tvých skutcích. Podle jména jsi živ, ale jsi mrtev. Probuď se a posilni to, co ještě zůstává a je už na vymření. Neboť shledávám, že tvých skutků mnoho chybí před Bohem. Rozpomeň se tedy, jak jsi mé slovo přijal a slyšel. Zachovávej a čím pokání. Nebudeš-li bdít, přijdu tak, jako přichází zloděj. A nebudeš vidět, v kterou hodinu na tebe přijdu.
Přece však máš v sadech několik osob, které svůj šat nepotřísnili. Ti budou chodit se mnou v bílém rouchu, protože jsou toho hodní. Kdo zvítězí, bude oděn bělosným rouchem a jeho jméno nevymažu z knihy života, nýbrž přiznám se k němu, před svým otcem, před jeho anděli. Kdo má uši, slyš, co duch praví církvím. A Ježíš to vlastně vystupuje jako ten, který má v sobě ducha Božího a komunikuje s Bohem, s lidmi. Ježíš v tomto sboru oproti ostatním nic nechválí. Nic nějak nevyzdvihuje. Říká, tak přátelé, vy se tváříte, vypadáte, že jste živí, ale vlastně jste mrtvoli. Žádný nějaký růst, žádná nějaká změna. Vše je vlastně při stejném. A Ježíš vyzývá, zase je čas. Ještě je čas. Probuď se, zlepši něco. Zlepši to, co už nějak funguje. A něco třeba přidej. Rozviň to, co je. To, co je dobrý. Rozpomeň si na ty období, kdy jsi mě miloval, na to, jak to bylo na počátku. A zachovávej přikázání, čin pokání, lituj svých hříchů. Ještě je čas. A Ježíš zde hodně varuje před tím, co může přijít. Říká, ještě je čas, ale můžu přijít. Můžu přijít a vzít i to poslední, co máš. Možná nějakou takovou vnější formu, jak to vypadá. A už nebudeš mít vůbec nic. A může být daleko hůř, než jak to je. Myslím, ještě hrozně důležité je tady to, že Ježíš vlastně nehází všechny do jednoho pytle. Říká, že jsou nějaké výjimky. Nejsou všichni stejní. A tím darem, tím posledním bodem toho dopisu je dar vlastně v podobě zapsaných jmen v knize života. Na věčný život. Že přesto, že jsou všichni třeba zkažení, tak se dívá na každého z nás. Jak on žil. Předposlední dopis, šestý, je dopis do Filadelfie. Andělu církve ve Filadelfii piš. Toto praví ten svatý a pravý, který má klíč k Davidův. Když on otevírá, nikdo nezavře. A když on zavírá, nikdo neotevře. Vím o tvých skutcích. Hle, otevřel jsem před tebou dveře. Nikdo je nemůže zavřít. Neboť ačkoliv máš nepatrnou moc, zachoval si mé slovo a mé jméno si nezapřel. Hle, dávám do tvých rukou ty, kdo jsou ze synagogy Satanovi. Říkají si Židé a nejsou, ale lžou. Hle, způsobím, že přijdou a padnou ti k nohám a poznají, že já jsem si tě zamiloval. Protože jsi zachoval mé slovo a vytrval, zachovám tě i já v hodinách zkoušky, která přijde na celý svět a prověří obyvatelé země. Přijdu brzy. Drž se toho, co máš, aby tě nikdo nepřipravil o vavřím vítěze. Kdo zvítězí, toho učiním sloupem v chrámu mě svého Boha. A chrám již neopustí. Napíšu na něj jméno svého Boha a jméno jeho města, Nového Jeruzaléma, který se stupuje z nebe od mého Boha. Jméno své nové. Kdo má uši, slyš, co duch praví církvím. Tedy nejenom jednomu zboru. Ježíš zde vystupuje jako svatý, který se stotožňuje s Bohem. Má moc, klíč od nebeské brány a následovníkem Davida. A tomuto zboru vlastně naopak, jak bylo u Sard, se nic nevytýká. U kterého zboru to bylo předtím? Ještě byl jeden zbor, kterému nic nevytýkal. Byl to zbor ve Smyrně. Aha. Ježíš říká, že ví o tvých skutcích. Tak si tak říkám, jaké by to bylo, kdyby přišel k nám a řekl, vím o všech tvých skutcích. Co bychom si na to asi tak řekli? Jaký by to bylo? Ale mě asi první, já vím, že bych to asi říkat neměl, asi první mě napadlo, tak to je konec. A k tomu ještě přidává zaslíbení. Otevřu ti dveře. Dám ti moc
zachovám tě v hodině zkoušky. Jinými slovy zase přiznává, že ty zkoušky jsou, byly a budou. A vyzývá nás, abychom vytrvali. Abychom vydrželi i v těch těžkých chvílích, které jsou. A jaká bude ta odměna v tom šestém příběhu? A odměnou je, budeš sloupem v chrámě svého Buda. Budeš mít nějakou jistotu, budeš mít cíl, nebudeš se muset bát. A z toho mého pohledu tam vnímám to, že budeš součástí něčeho daleko většího, než seš ty. Něco, co tě mnoho milionkrát přesahuje. Co je větší než ty sám. A poslední dopis je dopis do Laodikeje. Andělu církve v Laodikeji píš. Toto praví ten, jehož jméno jest Amen, svědek věrný a pravý, počátek stvoření Božího. Vím o tvých skutcích. Nejsi studený ani horký, kéž bys byl studený anebo horký, ale že jsi vlažný a nejsi horký ani studený, nesnesu tě v ústech. Vždyť říkáš, jsem bohat, mám všechno a nic nepotřebuju. A nevíš, že jsi ubohý, bědný a nuzný, slepý a nahý. Radím ti, abys u mě nakoupil zlata a ohněm přečistého a tak zbohatl a bílý šat, aby ses oblékl a nebylo vidět tvou nahotu a mast k potření očí, abys prohlédl. Já kárám, trestám ty, které milují. Vzpamatuj se tedy a čiň pokání. Hle, stojím před dveřmi a tluču. Zaslechne-li kdo můj hlas a otevře mi, vejdu k němu a budu s ním večeřet a on se mnou. Kdo zvítězí, tomu dám usednout se mnou na trůn, tak jako já jsem zvítězil a usedl s Otcem na jeho trůn. Kdo má uši, slyš, co duch praví církvím. Ježíš zde vystupuje jako ten, který je od počátku s Otcem. Vše je tu jsem díky němu. A proti vlastně předešlému sboru tu Ježíš také nic nechválí. Naopak velmi kritizuje. A kritizuje dvě vlastnosti. Jednak přizpůsobivost. Když se nad tím zamyslíme, tak ta vlažnost tak souvisí s vodou, že aby voda byla vlažná, tak se musí přizpůsobit okolí. A když je vlastně vlažná, tak nemá schopnost vlastně nic proměňovat v tom okolí. Nemůže ani ochladit, ani třeba něco ohřát. Není vlastně jiná, jak je ten okolní svět. Možná proto jsou třeba tak jakoby i spokojení, protože vlastně oni nevyčnívají, jsou vlastně v klidu. Tak proč by někdo pronásledoval, oni nějak nevyčnívají, tak vlastně říkají to podobné, co my. Dále mu vadí jejich spokojenost. Vlastně jsou bohatí a proto si myslí, že vlastně nic nepotřebují, že jim vlastně nic nechybí. A myslím, že to je taková velká taková hrozba v té dnešní době. Že máme jaké své takové jistoty. Jak bylo v jenom moc pěkným sérii kázání, máme takové své balónky. Ten jeden balónek se tak jako, ta víra se tak jako propíchne, tak se člověk šáhne třeba nějaké jiné, ne? Takových těch balónků je kolem spousta, ne? A ta víra je takovým tím jedním balónkem třeba. A jaké je vlastně řešení? Ježíš říká takovou výzvu, jdi ke mně, nech mě mnou prostoupit, čím pokání, lituj svých hříchů a otevři mi prosím dveře, čekám, tady jsem, chci jít nějak dál. A dál, ten poslední, sedmý, rozdělím se s tebou, můžeš tady sedět se mnou na trůnu. Se přiznám, když se tady jsme se vzpomněl nějaký pohádky, tak jsem nikdy neviděl žádné pohádce, že by král řekl lidem, pojďte ke mně, sedněte si se mnou na ten trůn. Člověk by řekl, to je blázen, ne? Ty lidi ho hned vyšoupnou z toho trůnu, jo? Že řeknou si, budu tady sedět místo něj, je to tady málo místa. Myslím, že ten Bůh uvažuje úplně jinak, než my lidi. Je úplně jiný, než jak my často přemýšlíme. Já bych úplně ještě na závěr rád poprosil takový stišení, jestli třeba na chvíli si můžeme třeba někdo zavřít oči, jestli můžeme na chvilku být tak jenom sami se sebou a zamyslet se, co by Ježíš napsal našemu sboru. Jaký by dopis napsal. Jakou by mohl mít nějakou strukturu od toho, kdo jsem,
ten náš sbor vidím. Čemu vyzývám? Čemu varuju? Jaký můžu mi dát? Myslím, že tak chviličku se nad tím zamyslet. Protože vnímám, že už většina z vás jste otevřeli oči. Když jsem to kázání o 1:30 ráno dopisoval, tak jsem hrozně přemýšlel, jestli mám na to odpovědět, nebo jestli to nechat takovou otázku. A i teď jsem tak jako váhal. Ale říkal jsem si, že zkusím, nedokážu vůbec říct, jak by Ježíš, co by Ježíš napsal. Možná takový můj pocit. Asi věřím, asi nic jiného možná nemůže ani zbýt, že by nás za něco pochválil. Že se snažíme žít podle písma, že se snažíme hledat jeho vůli. A i když je tady někdy dusno a někdy se hádáme a někdy je nám smutno třeba ze vztahu, kteří tady jsou, tak si stejně myslím, že tady jsme jako rodina. Že i přes ty všechny nějaké hádky, rozbroje si dokážeme podat ruku. A myslím, že věřím, že by nám asi něco vytknul. Myslím, že by možná řekl, že někdy jsme i takový mrtví. Možná třeba v nějakých službách, modlitebních setkáních před bohoslužbou. A, nebo možnost zajít za staršími se modlit na staršostvu. Nebo v hlasitých modlitbách na konci bohoslužby. A, nebo v některých službách. Já si tak říkám, kdyby jsme jako staršostvo přišli a řekli, budou nové volby do staršostva. Máte možnost přijít. Máte možnost jít do nové služby. Jestli by to bylo jako dřív, kolik lidí by tak zvedlo nadšeně ruku a řeklo, za radostí se hlásím do služby. I když mám doma dluhy, tak věřím, že bych mohl být dobrý hospodář díky Pánu Bohu. Kolik takových lidí by se našlo? Já mám strach. Se přiznám. Na základě toho, co bylo dřív. Myslím si, že by nás i varoval. Aby jsme nějak nebyli spokojení čistě s těma věcma, jak jsou. Myslím, že by se snažil nám nějak podporovat naší naději. S důrazem, buďte odvážní, činech, ve službách. Snažte vidět mě na prvním místě. Nám všem bych moc přál, abychom toužili s nějakou láskou a radostí po těch dárcích, o kterých jsem tady mluvil. Po těch 7 darech, po těch 7 příbězích. Ať je to ráj, láska k Bohu, věčný život, intenzivní vztah s Ježíšem, rozdělení a moc, být zapsání v knize života, být sloupem v chrámu, být součást něčeho většího. Královat s Ježíšem na trůnu. A moc bych nám všem přál, abychom po těchto darech toužili, které mají věčnou hodnotu. Amen.